Martina Grigar Březinová je generální ředitelkou společnosti Sodexo Benefity, lídra v oblasti zaměstnaneckých benefitů řídí a zodpovídá za rozvoj, inovace a zajištění bezproblémového servisu pro 26 tisíc klientů, 650 tisíc uživatelů a 41 tisíc partnerů, kteří v České republice každý den využívají služby společnosti. Martina se významně zasazuje o elektronizaci biznisu a stojí v čele týmu expertů, kteří vyvíjejí nové služby a inovace, které postupně mění trh benefitů v České republice. Společnost Sodexo je 19. největším zaměstnavatelem na světě.